Tak největším výhrou toho zlého ďábla je, že se mu podařilo přesvědčit spoustu lidí, že neexistuje. Takže může plíživě konat svoje dílo. Důležité je ďábla, toho zlého, nepředstavovat si jako nějakého čtícího síru kopyta rohy nebo něco podobného. Že? To je samozřejmě taková ta nereálná představa, protože hned druhé přikázání desatera říká, nezobrazí si Hospodina Boha svého a nebudeš se ničemu takovému klanět. A to též platí i ve vztahu k tomu božímu protivníkovi. Když to zlo mám pojmenováno, to znamená ne, že ta sousedka je zlá a ten člověk je zlý, ale že za tím zlem někdo stojí a že je to ďábel a že samozřejmě i ta naše životní cesta je tříbená tím zlým, kdy na něho přestanu nadávat, ale začnu s ním počítat a nenechat se jim nachytat, je samo o sobě velké vítězství a velké požehnání. Mnohokrát řešíme, co by, kdyby bývalo, ale žít tu přítomnost tak, jak nám Bůh dává teď, to je hrozně důležitý. A my máme všechno, co potřebujeme. Po stránce duchovní, hmotné, kulturní, společenské, nám nic nechybí, jenom si to připustit. Je spousta lidí, kteří nadávají a nemají na co a nemají proč, jak já lidově říkám, před sebou půlku kačeny, rozpitý pivo, nohy v teple a puštěnou televizi a budou nadávat, jak se mají strašně zlé. To je ta hra toho zlého s námi. Když si člověk prokoukne, tak pak si najednou uvědomí, za co všechno může být vděčný a co má kolem sebe. Takže já neříkám, že by naše společnost česká bylo nebeské království, ale ten díl toho nebeského království je mezi námi. Tak jak to říká Ježíš, království Boží je mezi vámi. Takže to, co vysíláme ze svého srdce, co od Boha přijímáme, když se necháme sami sebe udělat tím potrubím a potkáváme v životě různý lidi, tak si člověk vždycky musí nejenom vybrat, ale také uvědomit, že i ten, kdo s váma třeba nesouhlasí, nebo kdo vám nastavuje zrcadlo, tak to není váš nepřítel. To nepřítele si děláme my sami v sobě obrazem třeba o tom člověku. Takže to chce nadhled a tak, jak jsem říkal, z ničeho si zbytečně nedělat nic z věcí, které třeba zkrátka takhle jsou. Já si myslím, že ty myšlenky nám našeptává právě ten ďábel. Ten ďábel nám našeptává ty myšlenky ve stylu, ale ty bys mohl mít taky takový auto a ty jsi přece lepší jako on. A bylo by lepší, kdybys dělal tu jinou práci a ty bys byl přece lepší šéf, než je ten tvůj šéf dneska v práci. To je úplně jednoduché všechno. Nenechat se tím ďáblem nachytat. Je klíčem právě k tomu vnitřnímu pokoji. Samozřejmě to je určitý někdy boj. To je boj i v církvi, to se netýká jenom toho prostředí venku, kde žijeme, ale samozřejmě i v tom společenství církve se ďábel nás snaží nachytat. Na naší píše, na naší domnělosti, ve které si třeba hrajeme na Boha a cítíme se být lepší než druzí lidé. Kolikrát ten zápas musí nést i konkrétní křesťané, kteří dobře znají Bibli, mají v sobě zkrátka křesťanské hodnoty a tak dále, ale musí kolikrát žít a vybojovat si ten svůj boj víry, aby si nepřipadali lepší než ti druzí. Kristus nepřišel pro samospravedlivé, ale pro hříšníky, čili ten ďábel se snaží někdy nás nachytat i na té naší třeba
duchovní píše. Uveďme si jenom takový příklad z běžného života. Ráno člověk vstane, otevře oči a vstane pozdě. A už začne nadávat. Já zase stávám pozdě a teď do toho děcka začnou otravovat a jedno má teplotu a mají si vyčistit zuby a válí se třeba někde s počítačem, s mobilem pod třikrát opakováno, zvýšený hlas, do toho o něco zakopne, manžel, manželka, partnerka se zbudí taky zadkem napřed z hůru a už je milá, jenom se ráno probudí. Člověk. A už může okamžitě, já kdybych si ho nevzal, a to jsem se mohl mít jak na zámku, a děcka je to nejhorší, co může být, protože jsou s něma akorát starosti a otravovat se a teď vyjíždíte autem od chalupy, už takhle rozpumpovaný, že do toho ten blbec mě nedal přednost, že každej by dovedl být tím nejlepším řidičem v téhle zemi, kam ta baba tak spíchá, potřebuju projet, už jedu pozdě do práce. Šéf je blázen, že jo, naplánoval 3 porady, já si konečně potřebuji trošku odpočnout, že typický takový český uvažování. To si děláme sami tím, že toho zlého posloucháme. Prakticky vstanu úplně jinak. Bože, děkuji ti za tento den, že jsi mi ho dal. No tak jsou nemocní, taky jsme byli nemocní. Hrají si s mobilem, asi si nehrajeme my s něma. Obráceně, ten šéf to taky vidí určitým úhlem pohledu. Pochopit ho a zachovat si v tom přitom jakýsi zdravý odstup a nadhled. A hned nezávidět každému. Tak já to beru prakticky ten ďábel, když uvedu jenom takovýhle kolotoč běžného rána v běžné rodině. Kým si to necháme našeptat, že zrovna to je špatně? Když lidi začnou jít k Bohu a zajímat si o duchovní věci a třeba připravují se na křest a tak dále, tak s tím ďáblem musíme vždycky počítat. Protože když někdo nevěří, žije si jenom sám pro sebe, jeho Bohem je mu vlastní břicho a jeho zážitky, tak ten pro ďábla je nezajímavý, protože to už má. Ten, kdo jde k Bohu a zajímá se o věci dobré a požehnané, kdo touží žít v lásce, kdo touží mít i soulad s lidma kolem sebe a tak dále, tak vždycky musí počítat s tím útokem toho zlého, protože ten ho bude chtít odradit a přilákat na tu svoji vlastní stranu. Když se podíváte třeba už na hry, které děti hrají na mobilech, na počítačích, pohádky a tak dále, tak vlastně všude ten zlý má dost podstatné pole působnosti. Byť se to zastírá různýma čárama, márama a věcma, které jsou tak nějak jakoby překrývaný, ale za to si můžeme sami, protože tak jako v relativizování všeho, všechno je relativní, že dělej si, co chceš a naprostá svoboda a tak dále, ono je to krásné. Ale svoboda potřebuje větší zralost než otroctví. Od roku je řečeno, co má odkud kam pravomoce, co má vykonat. Žít svobodu znamená mít nějakou vnitřní kulturu, krásu, dejme tomu, a odpovědnost za tu svobodu, že ta moje svoboda začíná a končí, kde ta svoboda to druhého člověka vedle mě. Takže my za ten stav a za to, co se nám třeba nelíbí, nebo lidem se nelíbí, za to si můžeme sami. To je náš boj. My od Boha máme všechno.
Ale teď je o tom, zdali to přijmeme, zdali to vezmeme jako nosný pro svůj život, zdali sami si to nezrelativizujeme. A ta svoboda chce i odpovědnost a vytrvalost a řád, jak se lidově říká, zachovej řád, zachová tebe, ale musí to být v lásce, že musí v tom být ta radost, že ten člověk to opravdu upřímně chce. A k tomu nemůžete nikoho přesvědčit. Smyslem našeho života tady na zemi je, abychom naplnili svůj čas, který nám Bůh dal ve vztahu k němu, lidem kolem nás, i ten svůj vlastní osobní život, jak já rád říkám a připomínám to na prvním místě sám sobě i druhým, šťastný pro teď a šťastný i pro věčnost. A já myslím, že to láska. Bůh láska jest. A když tu lásku přijímáme od Boha, tak nemáme problém tu lásku dávat těm, kdo jsou kolem nás. Takže myslím si, že tím rozměrem, když to potom dotáhnu, tu vaši otázku do konce je, abychom tuhle lásku zpřítomňovali druhým, žili, prožívali, naplňovali, dávali s lehkostí a nadhledem. Amen.